se jmenuji Denisa Krausová, mám ateliér v Úvolech, malé pohraniční vesničce za Valticemi a zabývám se klasickou oleovou malbou, jak je tady vidět kolem mě. Ona možná klasická není tak úplně, není to taková ta masná malba, jak by se dalo říct, ale používám techniku suchého štětce, to je takové moje jako specifikum. A tematicky nejvíc mě baví, když se to motá vlastně furt okolo kytek, pugetu, čili kytek ve váze a zátiší. Ale samozřejmě podstatný pro mě je vždycky, že to má nějaký autobiografický prvek. Čili vždycky v tom jsou jako nějak jako infiltrované moje osobní příběhy. Třeba tady je ten velký formát, to je pro mě tak nejběžnější dělat 2-metrové a 3-metrové obrazy. A tady na tom zase vidíte pozadí kytku a vpředu je takový příběh mýho psa. V podstatě to bylo taky neštěstí, že ho přijelo auto, ale přežila to. Ale jako na tomto principu ty obrazy vytvářím vždycky, čili to téma, které je zdánlivě banální, že to je kytka ve váze, většina malířů si to brálo i v historii jako studijní téma, potom to opustili, vytvořili si nějakou vlastní cestu, tak já to právě mám jako za takovou svoji doménu. Třeba ten obraz, co je vedle, přestože už je to hodně od toho tématu jako vzdálený, tak je to taky váza s nějakou kyticí, to je obraz teda nedomalovaný. A tady se prolínají dvě klasické témata, jednak ta kytice a ještě s hlavou a trošku částečně krajinou malba. Tady na tom obraze zase, myslím, pěkně vidět ten princip kulážování, a to ne jako faktického, že bych lepila vrstvy papíru, ale jako taková takzvaná mentální kuláž, kdy pospojuju různých části, co kde vidím, nebo co si dělám skici nebo fotografie. Ještě myslím takový, co platí pro všechny obrazy, že nejsou dělaný jako na reálném základu a jsou všechny vymyšlený. No, takže v podstatě jakoby sedím, koukám v ateliéru a vytvářím ten obraz dlouhodobě. Je to taková lehce parafráze na gotickou malbu Svaté Trojice, ale je to samozřejmě tak možná až malinko ironicky, je to hozený do takové pouťové estetiky. Ale vidíte tady ty svatozáře, použila jsem tady poprvé nějaký flitry a takový jako extrémní prvky v kombinaci s tou klasickou oleomalbou a akrylem. Tady je zase vidět takový princip, co používám často, že vidět dovnitř třeba věcí, lidí, zvířat spíš, že se tam objevuje taková anatomická kresbička. Tady to dole, to je vlastně pes, tak ten nejzivčí, který mám často na obrazech. Tady ten obraz se měl na velkou výstavu Klary Václava Špály na Národní třídě v Praze, tak to je jeden, který tam byl. Už je vytvořený, co jsem si přestěhovala semka do Úval. Je to srdce lidské teda, s těma aortama a tak. A je to nějaký záznam operace srdce, ale je to převedený, jako kdyby to byl kamenný reliéf, kamenná socha. Já jsem ráda, že vám můžu představit svoji tvorbu nebo vás tady uvítat ve svém ateliéru. Jmenuji se Kateřina Rutherford, maluji už vlastně skoro téměř 30 let. A teď za mojí tvorbě vlastně nemůžete hledat žádný nějaký traumatický příběh nebo literaturu, ale spíš jako za posledních let se věnuju vlastně práci s barvou. A přivedla mě k tomu zkušenost malování v plenéru, kde jsem si vlastně více jako vytrénovala oči, takže jsem malovala města. Velkou zkušenost mám teda s městem Karlovy Vary, kde jsem se snažila jako věnovat nebo zachytit tu barvu v takovém jakémsi tom rytmu dění města, architektury a vlastně, že ta barva má zase úplně jiné chování v tom městě, než zase, když malujete krajinu. Takže třeba tady mám obraz, na kterém jsem dělala týden a snažím se tam už jakoby i víc komponovat
a pak mám zase komponovat, to znamená, že třeba když tady vidíte ty proměny těch žlutých barev, jako vepředu, ve středu toho obrazu i vzadu, nebo třeba tady ta architektura, tak najednou jakoby se to promítne i na oblečení těch lidí, jo? Že už tady dělám vlastně takový záměrný rytmický tahy té barvy. Tak tady zase, když nejsem v plenéru, tak naplňuji čas tady v tom prostoru, kde maluju zátiší, který jsem teda jakoby velmi ocenila tím, že na nich můžu dělat nekonečně dlouho. A je to spíš taková, bych řekla, i trochu vědecká práce s tou barvou. Takže mám jakoby, měním různě pozadí nebo podklad a na to rozhodím klubíčka barev, ale nemaluju ty klubíčka jakoby kvůli tomu obsahu nebo kvůli tomu předmětu, ale spíš, že na sebe můžu nakombinovat nebo můžu je rozhodit a mají různé barevné kombinace. Takže mě baví si opravdu pohrávat, rozlišit prostě ty jednotlivé odrazy stínu nebo světel na těch barvách, jak na sebe působí. A pak mám ještě další takovou, jakoby mám ráda design, takže mám tady teď zrovna jakoby sbírku jako ETA od Lachmana výrobku, takže se snažím dát do takových jakoby dialogů, který jako mám chuť se prostě vyhrát s tím, že se snažím jakoby co nejvíc jakoby barevně zachytit třeba ty kábly nebo takový ty niance na těch natáčkách tady u toho zátiší. A vlastně to je to prostě taková jakoby posila pro malíře. A je to spíš taková jako barevná vědecká práce. Tak zase ty moje vědecké pokusy a studie barvy jako se snažím předat dál, takže jsem už 20 let lektorkou školy vidění a iniciátorem vlastně vzniku té školy vidění, takže bych chtěla tady ukázat, že teda taky jako beru malířské kurzy a tady můžete vidět jakoby i práce těch lidem. Vlastně na pomocí určitých pedagogických metod je naučím vnímat uvědoměle barvu. Takže od začátku mých kurzech chci, aby lidi malovali, aby opravdu si uvědomovali, že ta barva je jiná na polyesteru, jiná na skle, jinak se chová, prostě má vlastně, že ta barva, vlastně, že ta barva je vlastně ovlivněná vším. A je neuvěřitelné, co vlastně lidi, když tady přijdou, jakoby i bez zkušeností, bez žádných nějakých, jakoby předešlých zkušeností, tak jsou schopni vlastně se naučit komponovat a vlastně opravdu jako dosáhnout neuvěřitelných výsledků. Thank you.
jmenuji se Jana Rosková a bydlím ve Velkých Němčicích. Už 20 let jsem se sem přivdala a pocházím jinak z Kyjova a moje rodné jméno je Černohausová. Studovala jsem na Fakultě výtvarných umění v Brně obor malbu a nejvíc mě ovlivnil profesor Radoslav Kutra. Snažím se malovat portréty, hlavně mě zajímají figury taky, ale nevyhýbám se ani zátiší nebo krajinám. A většinou maluju technikou olejomalby, ale mám ráda i akvarel nebo kresby nějaké. Asi přes 20 let pořádám kurzy malování pro dospělé a pro děti zhruba od 9 let. Tady mám dost prostoru v ateliéru, takže kurzy probíhají přímo u mě v ateliéru. Pro začínající zájemce o kurzy malování začínáme kresbou zátiší, začínáme kreslit úhlem, tuškou, potom přejdeme na lavírování, perokresbu, akvarel. Nejenom zátiší se věnujeme, ale taky portrétu. Dělám také přípravy na talentové zkoušky. Řekla bych, že v té mojí tvorbě se nacházejí takové dvě polohy. Jedna je taková realistická a druhá je více abstraktní. Ráda bych směřovala třeba i do budoucna více k abstrakci, případně propojení těch dvou světů. Abstraktní věci mě dost jako zajímají. Tereza Tomanová, vítám vás tady ve svém moravském ateliéru, kde dělám hlavně v létě, protože jinak jsem přes rok jsem vlastně v Praze, studuju tam, teď půjdu do třetího ročníku, studuju malířství u Roberta Šalandy a teď půjdu na stáž do ateliéru Intermedii. Co je asi ještě důležité zmínit, že jsem předtím studovala zahradní architekturu, takže i když se věnuju umění a maluju, tak stejně tam čerpám z nějakých věcí, které jsem studovala předtím. A dostala jsem se vlastně k problematice dětských hřišť, kde mě nejvíce zaujaly tvary těch jednotlivých dětských komponentů. A záměrně jsem tam potlačovala barevnost, že jsem se co nejvíc zaměřovala na ten tvar. Tady hned vedle mě vidíte, to mám připravený rám na novou věc, kterou začínám zpracovat a zároveň je to volné pokračování na předešlé objekty, kde jsem zpracovávala nějakou osobní výpověď a vlastně tady v tom tématu už od malby přecházím trochu do prostoru a vytvářím spíš objekty. Tak pokračuju v tom tématu těch objektů, kde jsem vytvořila takovou zabetonovanou bednu, což byl nějaký, jsem chtěla nějak zakonzervovat, že to nějaký artefakt, nějaké vzpomínky nebo nějakého minulého rozhodnutí. Potom tady ten koutek, co tady můžete vidět, tak to jsou věci z mé minulé výstavy. Jsem mohla vystavovat tady v Rohaci. Takže jsem tu výstavu měla rozdělenou do dvou částí. V jedné byly věci, které tvořím spíš v Praze a potom tím, že jsem se na tu výstavu připravovala tady v mém rodném bydlišti, tak mě to asi nějak ovlivnilo, tak jsem pracovala s tou ulicí, kde jsem vyrůstala, tak jsem si brala jednu budovu. Dobrý
Dobrý den, vítám vás ve své výtvarné dílně. Dílna se jmenuje Matilda, já jsem Monika Jankuj a dílnu jsem založila před 15 lety a je to takový veřejný prostor, kam se chodí na kurzy výtvarné a keramické hlavně. Keramické jsou zaměřené na točení na kruhu, ale samozřejmě i modelování, odlévání do forem, všechno prostě se točí kolem keramiky. Ale teď jsme zrovna teda ve výtvarné části, kde se vyučují kurzy a různé řemeslné techniky od A do Z, všechno, co vás napadne, co umíme a co různě se nás, co se mě zalíbí, tak si třeba domluvím někoho, kdo to umí, aby nám to tady předvedl a ukázal, na to je ten prostor určen. Já sama se zabývám hlavně keramikou a trošku i smaltem, takže vyrábím porcelánové hrnečky, šperky a smaltované šperky a samozřejmě i trošku větší věci, protože jako smalt má různé možnosti. To všechno se tady taky vyučuje, takže my jsme spíš takový prostor, který je veřejný a dá se sem přijít kdykoliv. Zúčastnili jsme se otevřených ateliérů proto, aby semka nakoupili i lidi, kteří třeba ještě nás neobjevili, aby se mohli podívat, jak to tady vypadá a co tady všechno děláme. Dobrý den, mé jméno je Veronika Sokolová, nacházíme se na středním odborném učilišti tradičních řemesel v Brně. Máme zde umělecké obory, jako je například 4letý maturitní obor design interiéru, nebo zde máme například uměleckou nástavbu nebo nástavbu podnikatelskou. A dále z těch uměleckých oborů tady máme vlásenkářky, máme zde umělecké kováře, umělecké truhláře a pak jsou zde i tradiční obory jako truhlář, kadeřník, kuchař, kosmetička. A co se týká těch uměleckých oborů, tak u těch uměleckých oborů se zaměřujeme hlavně na tu výtvarnou stránku a u designu interiéru i na tu stránku technickou. Takže studenti mají například technické kreslení, základy fotografování, navrhování designu interiéru a počítačovou grafiku, kde na programu Arkon zpracovávají 3D projekty. Co se týká ještě toho designu interiéru, tak vlastně potom následně uplatnění těch studentů je buď na vysokou školu umělecko-technickou, anebo na nábytkářskou tvorbu. A mezi umělecké obory potom ještě patří také starožitník, kterého tady máme a nabízíme, což je obor velmi specifický, ale určitě zajímavý, kde se hlavně studenti věnují dějinám umění, dějinám starožitnictví a celkově užitého umění. Hlavním garantem oboru starožitník a design interiéru tady je pan magistr Roman Rychlý, který vlastně tady tyto obory zaštiťuje a stará se o ně, aby to všechno fungovalo tak, jak má. Thank you.
Dobrý den, moje jméno je Veronika Švédová. Vystudovala jsem brněnskou módní návrhařinu. Malbě se věnuji od svých 20 let. Vystavuji především v prestižních brněnských galeriích. Maluji olej na plátně s použitím plastických prvků. Mám raději větší plátna, kde je možnost větší seberealizace. Maluji převážně ženy, mám ráda hodně barev, protože si myslím, že ty jsou v interiéru potřeba. Jmenuji se Vladimír Šikula a provozuji galerii T23 na Trávníkách 23 v Brně. Jsem textilní výtvarník jako v současné době důchodce. Byl jsem nemocen dost dlouho, jako, takže jsem této věci využil k tomu, že prostě jako jsem tady založil galerii, ve které provozuji jako výtvarná díla, fotografie, grafiku a tak dále. V současné době, nebo dnes, tady mám svoje věci, jako, které si můžete prohlédnout. No a tapisery dělám od roku 70, jako, začal jsem je vytvářet, jako, když jsem se staral o moji dcerku. Posléze jsem se seznámil jako, s paní Ines Tušnerovou, které se to líbilo, a začal jsem prodávat díle. Posléze se stal profesionálním výtvarníkem a v současné době jsem důchodcem a provozuji tuto galerii. Galerii T23 máme ještě jako součást jako galerie Zahrádka a tam mám zrovna vystavené asi 4 věci, takže stačí se podívat. Jako. Thank you.
Dobrý den, vítejte v ateliéru. Jste v prostoru, který je ateliérem od roku 64, takže se nám tady tvoří velice dobře. Moje jméno je Radka Zábojová a vlastně se výtvarné práci věnuju zhruba od roku 97. Jsem amatér, nikdy jsem nechodila ani do základní umělecké školy, ani nic takového a z výtvarné výchovy jsem si domů nosila trojky. Nicméně nějak jsem měla takový přetlak a od toho roku 97 kreslím. Kreslila jsem velmi intenzivně zhruba prvních 10 let. Pak jsem se 10 let věnovala tvorbě ručního papíru a ručních kartonů. A teď poslední zhruba 4 roky dělám akryly a oleje. Jsem arteterapeut, zároveň jsem založila ateliér na podporu expresivního vyjadřování lidí, kteří mají nějakou zkušenost s psychologickou nebo psychoterapeutickou péčí, protože mám pocit, že to malování a kreslení může mít tady tyhle ty přesahy. Kdybych měla říct něco o svojí práci, tak vlastně jsem si zrovna teďka při téhle příležitosti uvědomila, že některé obrazy vznikají několik let, takže třeba tady obraz, který je naproti, tak ten je skutečně jsem dodělala teď nedávno a asi tak 5 let je ten čas, kdy zrál. A to, co mě teď jako hodně baví, tak jsou věci, které uzrajou během několika minut, protože je možný vlastně se naladit na tu tvorbu, jsem to tak aspoň zjistila, nebo tenhle prostor mi to tak nabídl, že se vlastně můžu naladit na tu tvorbu a se zavřenýma očima během několika málo minut vznikne obraz, který vlastně z mého pohledu je plnohodnotný, tak to bych vám taky ráda nabídla docela.